Točíš, vole? Točím. Vole, vole, tady já řídím, já jsem řidič. Já jsem tady řidič, dneska celý den už. Lába z Macher. Good boy. Dívej, 4.5 skoro. Už to mám natočený skoro 4.5. A už abych radši brzdil, poněvadž to je, není zrovna tak. Go on, no, pojď, jak mi lám badr. Muziku. No, dobrý muziku, aby stačila. Go down building. No, už jsme z hory skoro dole, na to jezero, vole, dokud je vidět vrchu. My jsme byli jako podívat na sjezdovce, ale nebyl tam sníh. Tak jak není tady, tak jako náhodou taky nebyl. Beňa vystupuje, bacha, Beňa jde. Dám Beňo, kam letíš? Ty letíš s náma? Podobně, ale nenamáhaj se letem. Tak už budeme na silnici. Byla zvuková kulisa, Beníšek se poblil. Natoč Beníčka ještě. Neříkajte mu změky. On to totiž nemá rád. Neříkajte mu Beníček. Neříkajte mu změkým, on je furt tvrdý. To taky. Všechno ku mě ser, ale nás na silnici. Všechno ku mě ser, tak tam bude druhé. Pěkný brutální drift. Pěkný hrkanec. Dám si sidéra. Za jízdy. Protože jsou dobré. Už to řídím celý den a jsou tak dobré, že můžu pít za jízdy. Dám tam 5 hora. Teď jsem to tam zasunul. 5 hor je tam. Nahrotím tam kilo a pojedeme. Pojedeme kilo, to tam nahrotím, ještě to tam není. Ale neměl bych tak riskovat. Hele koně, otevřu ti okno na toč koně. To bude záblesk. Hele koně. Já tady přibrzdím trošku těch koní. Oni se milují, vidíš to, jak se milují zrovna. Si jako to čuchali od prdele. Oni tam ti dva se milují, tam ti dva se čuchali prdele. Koně. Nazdar, koně. My už jedeme, s mama nuda. Dár, borci. Dár. Počkej, že se zavírám to okno zase. Ještě nějaký ovce. Žádný ovce ani kozy tady nejsou. Kurva, za klubem má. Jo, hodin je, tady jsme měli někde hodiny, 22.20 je, 22.20 máme. Já jdeme jako kilo 10, jak svině, vole. Jo, tak já jsem jako říkal jenom kilo, ale. A to umí mají jako víc. Natač to pro policajty, tady se rozmrdneme, ať si to můžou pustit, proč to bylo.